den, jako je dneska, kdy je tak jemně, mírně prší, je přímo ideální doba na to, aby jsme rostlinám dopřáli dostatek vody a tudíž začali zalévat. Sice si sousedí budou myslet asi, že to nemáme v hlavě úplně v pořádku, ale pokud začne pršet a je pod mrakem, tak vlastně ve vzduchu je skoro 100% vzdušná vlhkost, žádná voda se neodpařuje, naopak padá dolů. A tím, když my začneme zalévat, tak vlastně ta voda, kterou na tu půdu dáme i na ty rostliny, tak spadne na zem a vsákne se do půdy a ta rostlina ji může využívat. Sice už chvíli prší, rostliny jsou mokré, skapává z nich voda, ale když se podíváme pod ty spodní listy, tak vidíme, že ta půda je úplně ještě suchá. Ale sucho je i vlastně okolo, kde už chvíli prší. Ale když takhle prší pozvolně, tak ta voda, i když kape na to suchou zem, tak se nám krásně vsakuje. A my, když počkáme, až je zvlhlý ten povrch té půdy a nalejeme tam i třeba z konve poměrně větší množství, tak ta voda se z větší části vsákne, a protože je vždycky lepší zalévat větší dávkou, ale méně často, tak když to využijeme ten den, kdy prší, tak vlastně zvlhčíme celý ten profil půdy až ke kořenům té rostliny a ta rostlina pak vydrží dlouho vlastně bez další zálivky. No a lidi by si měli uvědomit, že i když prší, ale není to takový ten přívalový déšť a naprší 2, 3, 5 ml srážek, tak to znamená, že na metr čtvereční naprší až 5 litrů vody. A to je poměrně velká dávka, ale přitom je to takový deštíček, který se skoro nepozná. Takže taková zálivka, takové zahrady, jako je tady, prostě nemůže být hotová za 10 minut, protože tolik té vody, když zaléváme konví nebo hadicí, sem bychom stejně nedodali. Proto když se rozhodneme zalévat, tak bychom si na to měli vyhradit dostatek času. A i když máme takovouhle zahrádku, tak počítat, že ta zálivka, aby byla opravdu účinná, by měla trvat minimálně hodinu i klidně víc a prostě fakt se tomu věnovat a tu vodu do té půdy k těm rostlinám dodat. Když máme i jako louku nebo trávník a chceme ho zalévat, tak samozřejmě nejvhodnější je si pořídit automatickou závlahu, která bude vlastně zalévat za nás, kde si můžeme nastavit čas, kdy budeme zalévat. A pak to máme bez práce, ale i když tu závlahu nemáme nebo nechceme mít, tak tu trávu musíme u nás zalévat, protože jinak bychom neměli pěkný trávník ani louku, ale spíš takové vyprahlé stanoviště. A i když tu závlahu na zahradě máme, tak bychom ji měli zapínat vždycky ráno, když vychází slunce, protože to je nejchladněji a je nejvyšší vzdušná vlhkost a my to krásně poznáme, že třeba na té trávě máme rosu. A když je tam ta rosa a my začneme zalévat, tak většina té vody, která spadne na ten trávník, na půdu, se vsákne a rostliny to využijí. Zatímco když zaléváme, když je teplo nebo na večer, tak i třeba 60% vláhy se odpaří, aniž by to ty rostliny využily. Takže můžeme zalévat buď ráno, kdy je ta vlhkost vysoká, anebo i když máme závlahu, tak ji můžeme zapnout ve chvíli, kdy začne pršet, protože to je zase vysoká vzdušná vlhkost, prší nám i z oblaků a tím ta voda, kterou my do toho trávníku nebo na tu zahradu dáme, tak se nám tam vsákne a rostliny ji využijí. No a v létě většinou není zima taková, aby jsme nemuseli větrat, ale i když lidi větrají skleníky, hlavně když svítí slunce a je v nich samozřejmě horko, ale i pokud se ochladí a hlavně začne pršet, tak je třeba ten skleník aspoň bočníma dveřma a vzadu otevřít, aby vznikl trochu průvan, protože v momentě, kdy venku začne pršet, tak v tom skleníku je teplejš než venku. A tím, jak je vysoká vzdušná vlhkost, tak na těch rostlinách se nám začne srážet kapky vody a ty rostliny začnou být vlhké. A to je právě zdroj té plísně, která pak ty rostliny napadá. Takže je nejdůležitější větrat, i když je venku ošklivě.